díky tomu, že je téměř nulový, pomohl pomoci dalším skokanům k ještě delším skokům, než předvedl Risto Jussilainen. Tady je poslední mistr světa v letech na lyžích Sven Hannawald. Vyhrál ve Vikersundu v roce 2000. Včera byl čtvrtý. Tak čeho se dnes dočkáme? Připomínám ještě jednou, nahoře je připraven s číslem 49 Adam Mališ. A ten je v současné době skokanem úplně jiné dimenze než všichni ostatní. Sven Hannawald 211 metrů. No, myslím, že teď jury bude prožívat těžké okamžiky, protože můžeme očekávat ještě delší lety. Hannawald je na druhém místě, ne, dokonce na prvním, o 7 desetin před Jussilainenem, protože dostal vyšší bodové známky. Je to minimální rozdíl. Ingebrigtsen třetí, Helvard čtvrtý, Jakub Hlava na 17. pozici. Jaroslav Sakala je 24. 26letý rodák z Erlabrunnu, populární Hany, vítěz 4 závodů světového poháru a mimořádný letec se tedy dostává na vedoucí pozici. Mistr světa ze soutěže družstev z Ramsau 99. Ještě tam diskutuje s Walterem Hoffrem, Rakušanem, ředitelem všech závodů světového poháru, zda asi byl ten let pro skokana nebezpečný, jak to cítil on, ale Hannawald tím krátkým 9